Lego vám teď zase něco jedu a tohle bude určitě pro mě. Určitě patří slepičce zlatopírce. Znáší pěkné zlatá vajíčka. Teto, Běto, koukej, co se našla. Co to slyším? Ten kost nelal, já rozumím lidské řeči. A co to, že kačka říkala? No ne, o slepičce zlatopírce, která se naší zlatá vajíčka. Kdybych to zlaté vajíce měl, byl bych nejbohatší kouk na světě. Slepička! Co pak je to, houbku? Dal se mi sen a zjevila se mi v něm slepička zlatopírka. A nabízala mi zlaté vejce. Moc bych to zlaté vejce chtěl. A jestli mě má slepičko opravdu ráda, půjdeš do světa a zlatopírku mi přivedeš. Co má s tebou kohoutek udělat? Ten kohoutek si zase toho vyliší. Já taky slyšela kačku. Já taky porozumím lidské řeči. A za to může jenom ten kos. Byla řeč o mě. Ty jsi ten kos, co dal kohoutkovi tu žížalu. Ano, jsem to já. Kohoutek se teďka naparuje a vymýšlím si, aby šla do světa hledat slepičku zlatopírku. Ale zlatopírka opravdu existuje. Víš, za studánku, co ti poradí, kde máš zlatopírku hledat. Jiříku, přinesli mi přesně. Ty jsi studánku bavila? Ne, já jsem to bavila. Už je nesu. No počkej, to jsi všechny sama, ani jednu třešní mi nedáš. Proč bych se s tebou o takovou dobrotu měla dělit? Natrhej si sám. Abys nelitovala, může se ti to vymstít. Pomoc Ježíku, dusím se, přines vod ze skočelu v krku. No to lásko, neumíjej. Bude to chtít vodu, už asi říkou vodu. Zlatovláska je celá bledá. Ale kde mám říčivou vodu? Zkus ke studánce. Pomoc, Jiříku, pomoc, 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 co si děkuj,
teďka nasnívala perle a postracela je nikde tady v trávě. Pomůžete mi, prosím. To víš, že Jiříku, pomůžeme. To bude hračka. Tady máš studánková výhodku, šnůru perel. Je, ty jsou krásné. A tady máš tu živou vodu. Děkuji. A zachrán zlatou lásku. Děkuji. Zlatou lásku, pij! Děkuji ti, Jiříku, že jsi mě zachránil a omlouvám se, že jsem byla tak hotová. Už to nikdy neudělám. A to mě také někdy zavučko. Tady máš na památku prstín. Děkuji. Málo tě to stálo život, kdyby nebylo Jiříčka. Já vím. Pojď, zlatou lásku. Vrátíme se spolu na zámek. A teď už si s tebou rozvěděl. Tak a já, aby šla za studánkou se ptat se, kde mám hledat slepičku zlatopírku. Ty jsi studánková. Ano, jsem. Co potřebuješ? Potřebuju vědět, kde najdu slepičku zlatopírku. Vím, kde najde slepičku zlatopírku, ale musíš mi dát zlatý prsten. Zlatová stavu takové dávám. Merci. Děkuji. Slepičku zlatopírku najdeš, když si počkáš na západ slunce. Káča, které slepičce dá ten nejslabší zob, bude zlatopírku. Slepičko, kde máš zlatopírku? Máme si prý počkat na západ slunce a ta slepička, která dostane nejslabší zob, to je slepička zlatopírka. Zlatopírko, pojď ke mně, mám pro tebe to nejslabší přeštíno. Ty moje zlatopírko, tvé pírka se ti lesknou na západ slunce jako zlato. Já viděl, že jsi to ty, moje zlatá slepičko. Moje teďko to staví za mnou z mé misky. Slepička má svého kohouka, s kým já budu dneska na večer tancovat. Jenom aby si se nedivila, když já jsem tě chtěl vyzvat tanci, tak ty si nechtěla. Já a ty tancovat? To bych radši tancovala se samotným čertem. To jsem se lekla.